Točia! On ja točia! Bezprávia! Ja mám copyright a mi sa slzí okyč. Ta piča vezmi plen, vole, vezmi. Jsi na záchod. Mně sam mlží očia. No tak střílej. Šíra. Je už scipni, no to nemám takovou kapacitu. Kapacitu. Neběj furt dokola chuj, vole. Jako kondenzátor. Chujovský senátor. Mě slzou oko. Já musím. Nemusí, já musím do lama.